Ahoj, já jsem Oli. No a za pár měsíců už nás čekají přijímací zkoušky na různé třeba lékařské fakulty, přírodovědecké fakulty, farmacie, veterinu. No a vy jste možná zjistili, že je na čase, abyste se ponořili do chemie, případně dalších předmětů, no a už to ale nezvládáte sami. Každý rok nabízím jarní intenzivní kurz chemie, kde to slovo intenzivní je hrozně podstatné, protože během 16 týdnů, což zhruba vychází do těch 4 měsíců před přijímačkama, tak vlastně musíme narvat veškerý rozsah gymnaziálního učiva chemie, což takhle. Samozřejmě není možné se naučit úplně všechno, protože 4 měsíce versus 4 roky, to asi poznáte trošku rozdíl. Ale troufám si tvrdit, že s mými zkušenostmi tím, že každý rok chodím na přijímací zkoušky, znám modelovky, vím, na jaká témata se zaměřují jednotlivé fakulty, tak jsem opravdu vybrala to nejpodstatnější, co potřebujete vědět. No a my se samozřejmě naučíme to chemii chápat nebo jí hodně porozumět, protože vlastně se vás budu snažit v tom kurzu navádat k tomu, abyste si uvědomovali vlastně to základní pochopení a nejenom samozřejmě vůbec se nebudeme, budu se snažit, aby to nebylo učení na spaměť, ale prostě abyste tam to pochopení, ty aha momenty měli opravdu velmi často. Součástí tohle kurzu je přístup i do studijního fóra, kde se můžete ptát kdykoliv na jakékoliv otázky, třeba modelovky, nebudete si jistí odpovědí, proč je tahle ta správná a proč ne jiná. Budete se ptát třeba, jak probíhají přijímací zkoušky. Jsou tam mý bývalí i mý současní třeba roční studenti v ročním kurzu a je důležité prostě, že to můžete kdykoliv využít a prostě ptát se a co nejvíc, abyste si prostě byli jistí, že všemu rozumíte a všechno zvládáte a vlastně k těm přijímacím zkouškám. A další věc, dostanete samozřejmě přístupy další videa, které už budou zaměřené třeba na konkrétní fakulty, seznam mám napsaný na webu, stejně tak na webu olinium.cz najdete i rozsah toho učiva, kterému se budeme věnovat v tomhle kurzu v těch jednotlivých hodinách. Každé úterý od 17.30 zhruba do 8 probíhá tahle hodina živě. Ale co je podstatné říct, je to, že byste si měli opravdu velmi, velmi jakoby uvědomit, že celá ta hodina je hodně dlouhá a ne každý to zvládne samozřejmě projít. A ono to není jenom tahle ta hodina, kterou byste měli projít, ale potom samozřejmě to budete muset projít potom v modelovkách, třeba nějaké otázky, případně se něco naučit, procvičit si nějaké věci, abyste si to fakt velmi dobře zažili. Čili není to jenom o té samotné hodině a vlastně tohle to stačí, prostě z toho se stačí naučit. Ne, bude to hrozně moc vaší práce, ale za ty 4 měsíce toho zvládneme absolutní maximum a troufám si tvrdit, že toho zvládneme mnohem víc efektivněji a mnohem lépe, než kdybyste nad tím seděli sami nad učebnicemi, nad poznámkami nebo nad internetem. Tento kurz stojí 2200 korun a poté samozřejmě nabízím jako každý rok i kurz biologie. Ten ale učí lektor Marek a Marek je podobně nadšený učitel a stejně jako jsem já nebo podobně jako jsem já nadšená vlastně do učení chemie, tak on učí biologii. V tom kurzu biologie to je trošku jinak v tom, že dostanete na začátku hned ke všechny hodiny, které si budete procházet svým vlastním tempem a pravidelně v konzultacích, bude jich 10 vlastně za tu dobu, a se s Markem projdete jednotlivé otázky, třeba z modelovek a případně vaše otázky třeba k nějakým tématům, které budete mít. Upozorní na důležitou věc. Opravdu kurz nepotřebujete, jenom abyste se dostali na vysokou školu. Opravdu se na to dá naučit, že se na to dokážete naučit sami. Tenhle kurz je vhodný pro ty z vás, co jste si uvědomili, že prostě přijímačky jsou za rohem, už to sami nezvládáte, potřebujete někoho, kdo vám řekne, co je důležité, vysvětlí vám to, nebo je to někde hledat a dá vám prostě zdroje, které potřebujete k tomu, abyste se dostali na tu svoji konkrétní fakultu. Je to také vhodné pro ty z vás, co se třeba chystáte na chemický obor a chcete si zopakovat věci, to znamená před prázdninami, před tím samotným nástupem, že si to chcete zopakovat, ale podstatné je říct, že pokud nejste jistí, první se třeba podívejte na různé hodnocení, které mám od bývalých studentů a třeba se tam poznáte a řeknete si, jo, to je kurz pro mě, nebo naopak si řeknete, aha, tak to přesně jakoby nepotřebuju, takže super, nemusím se tam hlásit, ušetřím peníze. Perfektní. Pokud si ale nejste vůbec jistí, jestli tenhle kurz je pro vás, jeden nebo druhý, tak mi prosíme napište kontakty, včetně webu, ale i na mě, třeba na mé sociální sítě, kde mi můžete napsat, tak mi napíšete, hele Oli, já si nejsem jistá, mám tady tuhletu situaci, myslím, že je pro mě kurz hodný a zjistíme. Pro mě je fakt důležité, abyste do tohoto kurzu chodili jenom tehdy, pokud vám můžu pomoci. No a poslední věc, kterou bych jenom chtěla zmínit. Oba dva tyto kurzy, přestože jakoby to vychází, jakoby, řekněme, jenom každé úterý večer prostě si projdu chemii a potom trošku se naučím,
Je to hodně náročné, je to velmi intenzivní, budete vyžadovat hodně práce, to znamená zvažte, jestli potřebujete opravdu oba dva kurzy, jak chemii, tak biologii. A podstatné je říct, že to vyžaduje opravdu hodně času, ne každý to zvládne a možná by vás potom strašně mrzelo, že vlastně si zaplatíte dva kurzy a prakticky je nestíháte. Takže opravdu jsou podstatné tyhle ty věci a ještě jednou, jestli se nejste jistí, tak napsat, pobavíme se o tom, pomůže vám vlastně najít ten středobod toho, co potřebujete, jestli ten kurz, žádný nebo oba. A mrkněte tedy na web a na další informace, které jsou tam více do detailu, včetně rozsahu těch daných kurzů, co tam budeme probíhat. Tak to je za mě všechno a případně se budu na vás těšit, že se za chvíli už potkáme. S chemií začínáme 31. ledna v úterý a s biologií hned vlastně v tom daném týdnu v únoru. Takže hodně štěstí letos u přijímaček a pokud vám s tím můžu pomoci, budu hrozně ráda. Mějte se.